Ahoj, tady Anička. Ahoj, tady Anička a vítejte u dalšího EasyCheck videa. Jsme uprostřed léta a to znamená, že lidé obecně trošku méně pracují a trošku víc si užívají volného času. A s tím souvisí také to, že ve svém volném čase více čtou. Proto dneska chodíme po Praze a ptáme se lidí, co zrovna mají rozečtené. Zároveň se včera odehrála jedna velmi smutná událost a tou je smrt významného českého spisovatele Milana Kundery. A tak se Čechů ptáme, jestli nějaké dílo od Milana Kundery četli a jaké. Tak jo, jdeme na to! Máte momentálně rozečtenou nějakou knížku? Momentálně jich mám víc, ale momentálně čtu cizojazyční knížky a mám rozečtenýho Pinokia. Aha. V italštině. Jo, super, tyjo. Takže se snažíte trénovat si cizí jazyky takhle tou četbou? Jo, jo, vždycky ty zjednodušený. Teďko mám A0/A1, ale doufám, že to bude stoupat. Jasný, super. A vy máte něco rozečteno? Já se přiznám, že já v práci toho čtu tolik, že já si ve volném čase spíš odpočívám od čtení, takže jsem nějakou jako vyloženě knížku, která nebyla studijní nebo pracovní, nečetl už nějakou dobu, takže nic, co by stálo za zmínku. Takže na beletry úplně nezbývá chuť. Není na to chuť, no. To je prostě asi jak kdyby, nevím, fotbalista ve volném čase si chodil zahrát fotbal, tak taky by to asi nešlo. Chápu, dobře. Čtete teď nějakou knížku? Nečtu, bohužel nečtu. A čtete někdy knížky? Jo, někdy čtu, ale ne tak, jak bych chtěl. A jaký žánr máte nejradši? Detektivky. Aha, ok. Nějaký český nebo zahraniční autory? Ne, Robin Cook, nevím, jestli znáš, lékařský detektivky z nemocnice, takže to mě celkem baví, takže takhle. Ok. A máš nějak v plánu se třeba víc rozečíst, nebo na to není čas? Jo, mám nějaké knížky, co bych se chtěl přečíst, ale nemám moc čas. A když mám čas, nemám moc náladu, upřímně. Ale někdy se řeknu, jako budu číst, ale vlastně potom ve finále to moc nedopadne, ale tak. Tak, co máte rozečtené na léto? Oh, tak, počkejte. Já teď přes léto spíš jako pracuju, takže přes léto nemám rozečtenýho nic, ale co tam mám za knížku je Démonologové. Což se snažím dočíst, ale teď mám práce hodně, takže to nejde úplně. Chápu, takže se snažíte přes rok třeba mimo léto číst knížky? Jo, jo, určitě, určitě. A jaký žánr vás třeba baví nejvíc? Horory a thrillery, spíš takhle. Jo, takže se ráda bojíte, ráda jste ve střehu. Já se právě vůbec nebojím. Mě to nějakým způsobem fascinuje, ale prostě nevím vůbec proč. Tak to je super. Máte něco na léto rozečteného? Nemám, teďka se připravuju na zkoušku, takže, no vlastně mám spoustu věcí, ale ty mě moc nebaví. Jo, spíš jako školní záležitosti, než nějaká beletrie. Záležitosti, přesně jo. Tak, no. Tak hodně štěstí. A jinak během roku čtete? Když je na to čas, tak jo. Jasně, ok. A co vy, máte taky něco rozečtený? Já čtu jenom odborné publikace, takže knížky vůbec, bohužel. Jo. Ani během roku? Není to jenom období? Ne, spíš jako učebnice a tak, protože já jsem jako učitel, takže já spíš připravuju ty věci na čtení. Jo, tak to dává smysl. Čtete momentálně nějakou knížku? Ano. A jakou? Čtu Vztahy a mýty od psychologa Honzy Vojtka. Aha. Super, takže máte ráda číst nějaký tady ty jako self-help books, nebo třeba i beletry? I beletry. Self-help books moc jako nečtu, ale tak začínám trošku. Jo, tak jasný. A jinak čtete teď jako spíš v létě, anebo čtete i během roku? Snažíte se na to si dělat čas? Snažím se na to dělat čas, ale teď mi to moc nevychází, takže teďka právě po dlouhý době čtu nějakou knížku, což je tohle. Máte momentálně rozečtenou nějakou knížku? Přiznám se, že nemám, až mě to mrzí, že to takhle musím říct. A normálně jinak čtete, nebo spíš ne? Čtu, snažím se co nejvíc. A jaký žánr třeba máte nejradši? No, kdybych měla říct nejfrekventovanější, tak je to teď jako odborná literatura, ale jinak mám ráda romantickou četbu, takže taková ta odpočinková spíš tak. Jasně, to mám ráda taky. Máš rozečtenou na léto nějakou knížku? Českou? Jakoukoliv.
Jo, zrovna čtu nějakou knížku. A jaká to je? Já si nepamatuji ten název a je to, tuším, že ten autor se jmenuje Dan Savage a je to něco jako, že about sex and relationship a něco takového. A obecně snažíš se číst knížky, anebo spíš v létě? Když to prostě vyjde, v létě budu cestovat, takže při tom cestování se čte dobře. Chtěli byste si přečíst nějakou českou knížku, ale chybí vám slovíčka? Mám pro vás řešení. Běžte na naší EasyCzech platformu. Tam najdete ke každému videu slovíčka, transkripty, interaktivní pracovní listy anebo videa ke stažení s titulkami a i bez titulků. Běžte na www.easyczech.org/membership. Tak mám ještě druhou otázku. Včera zemřel Milan Kundera. Četl jsi někdy něco od Milana Kundery? Případně, jak se ti to líbilo? Hele, nečetl jsem, ač je to studný, tak jsem nečetl. Každopádně jsem četl takový ten výtažek na maturitu, takže to jsem četl, takže vím, co psal, ale nečetl jsem nikdy jeho knížku. A pak ještě druhá otázka. Včera zemřel Milan Kundera a chtěla jsem se v návaznosti na to teda zeptat, jestli jste od něj někdy četla nějakou knížku, třeba Nesnesitelnou lehkost bytí, nebo jak se vám líbila? Musím se trapně přiznat, že ještě stále ne, i když je dlouho na mém seznamu autorů, který bych si měla trochu načíst, ale bohužel ještě jsem se k němu nedostala. Před 2 dny zemřel Milan Kundera. Četli jste od něj někdy něco? Nejznámější kniha, kterou napsal, je Nesnesitelná lehkost bytí, tak třeba tu? Tu jsem začínal číst 3x, ale pokaždé jsem se na to vykašlal. Nebavilo mě to. Jasně, a co vy? Já jsem o ní pouze slyšel. Aspoň něco. Aspoň něco, přesně. Ale tím jsem lehká. Ano, ano. Přesně. Četla jste od něj někdy něco? Na Gimplu to byla podle mě i povinná četba, takže určitě jo, určitě jo. Takže asi ta Nesnesitelná lehkost bytí? Ta byla určitě. A pamatujete si to, líbilo se vám to, nebo nevíte ani už? Asi chtělo by to, abych si pročetla znova, ale myslím si, že spíš asi líbilo, já věřím, že jo. Zemřel slavný český spisovatel Milan Kundera. Uh-huh. A četla se někdy od něj něco? Jo, tak teď si musím vzpomenout ten název. Chceš poradit? Něco lehkost bytí. Nesnesitelná lehkost. Nesnesitelná lehkost bytí, jo, to jsem četla. A líbilo se ti to? Jo, ale četla jsem to hodně dávno, já si to moc nepamatuju, ale pamatuju si, že ten hlavní hrdina mi hodně připomínal jedno kluka, který se mi hodně líbil, takže to je takový zajímavý. Tak to jo. No a teda ve spojitosti se čtením mám ještě druhou otázku a to, že včera zemřel Milan Kundera. Četla jste někdy něco od něj? Třeba Nesnesitelnou lehkost bytí? Vůbec ne. Vůbec ne. Jako znám ho, vím, co jakoby píše, ale nečetla jsem ho. Plánujete? Není to můj žánr, takže možná se k tomu někdy dostanu. Uvidíme. A pak mám teda navazující otázku a to je včera zemřel Milan Kundera. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli jste četli nějakou knížku od něj, případně jak se vám líbila. Nejslavnější, co napsal, je Nesnesitelná lehkost bytí, tak jestli jste třeba ji někdy četli. Tu jsem nečetla, já jsem četla nějaké povídky od něj a měla jsem ho v kánonu k maturitě, ale už teďko budu asi za ostudu, ale nepamatuju si, co přesně to bylo. Jasně, a vy? A já budu za úplnou ostudu, já jsem od Kundery nikdy nic nečetl. To je taky v pohodě, já jsem četla až třeba před rokem, takže v klidu. Tak Ani, co máš rozečtenýho na léto ty? Tak já mám rozečtených teď více knížek. Čtu velmi zajímavou knížku, která se mi hodí i do práce a tou je Radikální otevřenost od Kim Scottový. To je super knížka hlavně pro lídry a manažery různých týmů, tak ona tam dává skvělý tipy, co dělala se svými týmy historicky ona. No a potom takovou ještě pracovní knížku, co čtu, tak to je Nastavení mysli. Zároveň čtu ještě jednu knížku před spaním a to je knížka, která se jmenuje Jak si správně přát, tak to je taková jako moje radost, tak si potom vždycky něco přeju. No a vlastně jako mám těch knížek rozečtených víc, ale teďka v tom jako nejbližším asi okolí tyhle ty 3. Co ty, Ani? Já toho mám rozečtenýho méně než ty. Já mám konkrétně teď rozečtenou jednu knížku a to je Půlnoční knihovna. Mm-hmm.
nebo v angličtině se to jmenuje Midnight Library. Myslím si, že je to přeložený jako půlnoční knihovna. A ta je fajn. A jinak mám ještě zálusk na další knížku a to je česká knížka od české spisovatelky Radky Třeštíkové a ta se jmenuje Tajemství. Mm-hmm. Takže tu bych si taky chtěla přečíst, až dočtu tu, co mám rozečtenou. Mm-hmm. No a co Kundera? Znáš nějakou knížku od něj nebo respektive četla si někdy nějakou? Mm. Já si pamatuju, že my jsme měli díla od Milana Kundery jako povinnou literaturu u maturity, takže jsem četla. Četla jsem jeho asi nejznámější dílo Nesnesitelná lehkost bytí, ale vlastně si říkám teďka s touhle událostí, že bych si to možná docela ráda zase oživila a že si to přečtu znovu. Mm-hmm. No, co ty, četla jsi něco? Jo, já jsem taky četla tu Nesnesitelnou lehkost bytí. Četla jsem ji asi před rokem nebo před dvěma. Ale přišlo mi to jako docela náročná knížka na přečtení. Přišlo mi, že jsem se na ní musela hodně soustředit, abych pochopila, co tam vlastně Kundera píše. A musím říct, že to asi není můj nejoblíbenější styl knihy, ale každopádně jsem ráda, že jsem si ji přečetla, protože je to klasika. Jo, jo, rozumím. Je to taková těžší literatura určitě, no. Hodně nad tím musíš přemýšlet. No. Tak jo, tak to je pro dnešek všechno. Děkujeme moc za shlédnutí a napište nám do komentáře, co zrovna máte rozečteného vy. A my se na vás budeme těšit zase u dalšího videa. Tak ahoj! Ahoj!